Že jsem si rozbil dveře, kurva. Čau, tak tady to je, já jsem nějaký Kuba. Říkej mi Ragulo, čau. To je ono, jo, tohle. Jo. A proč to prodáváš? No, já už na tom nejezdím. Aha, takže něco jiného, jo? Jo. Takovou porádičku, viď? Kolik to má neta, ty vole? Ale já jsem na tom jednou do práce, teď celý. Jo, to říkala moje strana taky, vole, pak tam nešel ty s trenérem, vole. Dobrý, co to je za značku, ty vole, tohle to? Stark. Stark jako, Tony Stark, vole, jako Iron Man, vole, jo, nebo co? A to máte pro sebe, nebo? No ale asi johle, já scháním nějaký, jakoby, žihadlo, prostě potřebuji udělat dojem na sousedku, ale teďka když nějakým fotbalistou, ale každý dělá chyby v pohodě, jo. A já prostě potřebuji nějak zaujmout, tyhle, tady ten žlutý jestřáb se mi docela líbí, tak si myslím, že bych jako udělal parádičku, viď? Za mě určitě. Ale já jsem dělal, jakou to má sílu vůbec. To je 60 koní, docela to hodí. 60 koní tohle, jo, to těch 50 koní musí zapsáhnout, viď? Ale kámo, ty jsi tomu sundal vejfuk, nebo kde to má vejfuk? Kámo, to je elektrika. Elektrika, takže to nedělá zvuk jako. Ne. Kámo, aspoň neuslyšíš stráže odjíždím, to bude venka, ty vole. No kámo, a můžeš to poradit, učíš mi to? A jezdil jsi na tom někdy? Kamarád, já jsem jezdil 15 let za Red Bull, ty vole, skákali jsme překážky, všechno, ty vole, já jsem jezdil už na motorce s tím 25 let, víš co, ale úplně v pohodě, tak mi to půjč, ty vole, na chvilku, ty projedeme to, vyzkouším svůj kůjčák. No tak dobře, no. No super, to nejde prostě, jak mi to jak zapíne, jak se to zapíná tohle, pojď. Tyhle, tady. Aha, teď už tak, aha, má třeba sílu, viď? Kámo, co děláš? Ty jsi říkal, že už jsi na tom jezdil. Kámo, jak se mě splašila, ty vole, ne? Pánečku, ty brďo, to je randa, Ty vole, jsi mě mám zabil. Slez z toho. Kámo, podkladnou všechno. Tak co, chceš to nebo ne? Strč si to do prdele, to se nějak svině do prdele. Debil, vole.